Čus, já jsem zpátky s novým videem a v minulém videu jsem vám ukázal dva bikeparky v okolí Barcelony, no a ještě pořád jsem ve Španělsku a dneska máme na plánu vyzkoušet ještě jeden bikepark a myslím, že se vám to bude hodně líbit, takže pojďme se na to mrknout. Od minulé jsme se přesunuli o nějakých 500 km zhruba na jih od Barcelony. Jsme teď mezi městama Valencie a Alicante a tady v kopcích je už dneska docela legendární bikepark La Fenasosa. Tenhle ten bikepark je známý především spoustou skoků. Většinu z toho tady stavil Nico Wink, který je známý skvělýma stavbama v posledních letech. Celý to prostředí je tady krásný. Vlastně zázemí toho bikeparku je takovej zámeček, je to fakt moc pěkný, ale my jsme tady především kvůli ježdění, takže pojďme se na to podívat, jdem jezdit. Tak jdem. A jako první se budeme podívat tady na takový flow trail, který ale má spoustu skoků, různé možnosti nějakých doublů, triplů, takže je to fakt zábavný. Ale hnedka tady první doublík. Je to podle mě super postavený trail, takhle by to jako mělo vypadat. Zajezdí si tady podle mě, ty krásu, dobrý přestřel. Zajezdí si tady jak začátečník, dá se všechno v pohodě před, tak trošku jako zkušenější člověk si tady zase najde nějaký ty gapy a tak, takže tohle jako super. Tak z klopky do klopky. Jo. Paráda. Flow trail, ale zábavný. Paráda jako. Takhle by to mělo vypadat. No a teďka si dáme trať, která se jmenuje Supercross. Jsou to v rámci bikeparku Ofico asi, myslím si, že asi největší skoky. Je to v podstatě celá taková skákací lajna, docela dlouhá, zábavná, to samozřejmě uvidíte. Tady začátek příjezd je takový kamenitej, takže to a potom už vlítneme rovnou na skoky. OK, a jdem na to. Asi nejlepší trať v celém bikeparku tady. Už docela velký skoky, různý. A mimochodem teď tady jedu za Ondrou Šlézem, který je tady teďka taky. Yeah. Není to jako úplně dlouhá trať, ale minimálně v Čechách, takže nic moc takový dlouho nemáme. Yes? V celém tom parku tady je docela hodně takových skrytých secret prostě věcí a jedna z nich je tady taková odbočka z toho flow trailu, takže to si teďka dáme, je to asi jenom nějakých
6-7 překážek a docela zajímavých. Není to teda úplně v top shape, není to úplně jako vymazlený teďka, ale jezdí se to dá, protože tady je všechno jako super tvrdý, takže dáme aspoň jeden nějaký pokus tomuhle. Jedeš? Můžeš klidně první zase. Ne, tak já pojedu za tebou z tohle. Chceš zase pojedu tušku. Pojedeš dobře. Tuška, znáš to? Jseš dobrý. Taková propiska v penálu. Tak jedem na to kouknout. Tady přes klopku. Už to jede. Yes. Tady to ještě nějak pokračuje. No a to je celý. Říkám, taková krátká secret sekce, ale docela zajímavá. GoPro stop recording. Celý ten bike park tady je v podstatě na dvou kopcích a my jsme teďka vyjeli na ten druhej. A tady jsou dolů nějaký dva nebo tři traily, takový trošku techničtější. A dole to potom samozřejmě navazuje zase nějaký další skoky, takže sjedeme si teďka tuhle druhou stranu, která je taky docela zajímavá. Kterou pojedem, tu levou? Asi jedno, ne? Tak jedem. Tak jedem vzhůru dolů. Jau! Krás, co dobře na téčko. To je docela nízký ty zatáčky, ale fakt úplně vertovky, takže se do ní dá jako brutálně opírat. A tahle trať je asi tady možná v celém parku úplně nejznámější. Je to tady ta forkrovská. Whoa.
debile! Oba dva jste to dali? GoPro, stop recording. Tak jo, to bude pomalu všechno z dnešního videa a z bike parku La Fenasosa, který si myslím, že je superovej a hodně mě bavil. Vlastně tady ve videu ani nejsou všechny traily, všechno jsme nebyli schopní projet a to video by bylo strašně dlouhý, takže je tam opravdu ještě mnohem víc věcí na ježdění a myslím si, že na několik dní se tam člověk docela dobře zabaví. Vzhledem k tomu, jaký jsou tam podmínky, že je tam hodně sucho, všechno je to tvrdý, tak určitě to vybízí k nějakému zimnímu výletu, takže pokud zvažujete vyrazit někam do bike parku v zimě, tak myslím si, že tohle je docela hodně zajímavá varianta. Tak jo, hele, to už bude úplně všechno, já doufám, že vás to bavilo a vidíme se příště. Čus!